Tak jo, dobrý den. Já vás vítám u dalšího dílu našeho autopodcastu. A dneska si zodpovíme jeden z dotazů, který jsem dostala na Instagramu. A ať to není jenom o nějakém plánování, a ať trošku taky reagujeme na to, když má někdo nějaký dotaz a podobně. A zrovna tohle je dotaz, který jsem si říkala, že je hezký rozvinout, že to není úplně jenom o tom odpovědět ve 2 větách do komentáře na Instagramu nebo něco podobného. Dostali jsme dotaz, v jaký fázi je dobrý uvažovat nad plánováním interiéru stavby, když řešíte novostavbu rodinného domu, v jaký fázi řešit ten interiér. A úplně jednoduchá a fakticky nejlogičtější odpověď je, čím dřív, tím líp. Ať to je něco, co většina nechce slyšet, protože mají trošku jiný starosti, než řešení to, kde bude jaká skříň a kde bude jaký výklenek a podobně a kde co budou uskladňovat. Tak věc se má tak, že pokud chcete pěkný, funkční interiér, který má občas nějaké takové ty vychytávky a podobně, tak je potřeba uvažovat nad tím, že ho budete promýšlet už ve fázi zpracování projektu, protože už tam do toho projektu musíte zanést nějaké změny. A to znamená, že už předtím, než zadáte tu projektovou dokumentaci projektantovi, tak si musíte rozmyslet, co vlastně chcete. O co například jde? Dneska je velmi moderní, že třeba v zádveří máte nějakou pěknou vestavěnou skříň a není to ani skříň, je to vlastně jako celá nějaká zeď ve smyslu truhlářského výrobku, kde máte nějaké vysoké skříně, nízké skříně, které zároveň slouží jako sezení a pod tím je třeba nějaký botník a uložný prostor nahoře a tak dále. A tam je třeba uvažovat nad tím, že aby tato skříň byla funkční, tak její hloubka má být 60 cm, aby se do ní dal věšet třeba kabáty na ramínku a podobně. A zároveň ale 60 je ideální hloubka té skříně jako taková. A vy, když budete chtít, aby to mělo posuvné dveře, aby to nebylo otvíravé, tak potřebujete ještě na ty posuvy, na tu konstrukci toho pojezdu nějakých 4-5 cm. Takže pokud uvažujete nad tím, že přijdete do zádveří, otevřete dveře a po celé jedné stěně bude tahle vestavěná skříň, tak musíte uvažovat, že tam ponecháte konstrukčně nějaký výklen, nebo bude vlastně za těmi dveřmi prostor 65 cm. Protože když si tohle uvědomíte pozdě a budete tam mít, já nevím, 35, tak prostě si nesednete komfortně na širokou lavici, ale budete tam sedět jak vrabec na bydýlku prostě na uzoučký lavičce, protože jste na to nemysleli zavčas. Takže na to je určitě dobrý myslet už v průběhu dělání, studie nebo rozmýšlení dispozice té stavby. Další z věcí je například to, že dneska je hodně moderní, že máte v koupelnách, nemáte klasické police ve sprcháči, ale máte vlastně ve zdivu vytvořenou niku, do které se ukládají ty mýdla, šampony a tak dále. Ale zase jedna věc je, aby tomu tak mohlo být, tak ta zeď, do které tu niku zapouštíte, musí být v první řadě nějak konstrukčně široká, což je potřeba už řešit v rámci projektu, protože prostě do 12,5 příčky tu 15 niku neuděláte. To jako projektant ani stavař není kouzelník. A druhá věc je, že pokud máte otvor, který o určitou míru zužuje tu příčku jako takovou nebo tu zeď, tak od určitého množství už potřebujete ten otvor překlenout, dát na něj překlad, aby to staticky neoslabilo tu konstrukci jako takovou. Takže pokud vidíte takové to, že někdo má 30 zeď a v ní má 15 niku, tak už to standardně a má jí 1,20 m dlouhou na celou délku sprchového koutu, tak už to není reálně o tom, že by si to tam jenom tak jako vyfrkl, ale měl by nad tím mít ten překlad, aby to bylo stabilní. A zároveň pak samozřejmě i druhá věc, uvažovat nad tím, kolik zdiva potom zbyde na kraji té niky, nebo vlastně jako za tou nikou, když to sousedí s tou druhou místností a podobně. Takže to je další věc. Dneska, nebo další, co jsem teďka řešila, že je oblíbené, že je v zádveří například nika, která je schovaná za obrazem, vy ten obraz otevřete nebo ho jako odklopíte a za ním je schovaný tlačítkový systém na zabezpečovačku a třeba háčky na klíčky a tak dále, aby to bylo jako schovaný, ale vlastně po ruce. A zase je to nějaký výklenek do zdiva, často nosného, protože to chcete mít nějakou hloubku, takže už to musí mít nějaké parametry. A to je něco,
co musí už být zaneseno v tom projektu. Že tam je ta tloušťka nebo ta zeď nějaké větší tloušťky a zároveň, že tam je teda nějaký výklenek. Kde tam ten výklenek je, aby se na něj nezapomnělo, takže ho mít v tom projektu zanesený a zároveň uvažovat tedy nad tím, že to musí mít nějakou statickou stabilitu, že si tam jenom jako nevykutáte nějakou díru a pak budete věřit, že to prostě drží, protože to držet jako nebude. Takže to jsou takové ty detaily, které, když chcete opravdu interiér, který má být funkční a má mít nějaké tyhle ty schovky a pěkné detaily a lícování a tak dále, tak je často potřeba nad tím uvažovat už ve fázi toho, když uvažujete nad tou dispozicí té stavby, což znamená už ve fázi studie. A úplně nejzazší termín je, když předáváte ten návrh projektantovi ke zpracování, tak aby prostě věděl, kde co má nakreslit, kde jak tlustou zeď, kde jakou niku, kde jaký překlad dodimenzovat a tak dále. Takže to je ta odpověď. Pokud chcete opravdu pěkný a funkční interiér, je dobré nad ním uvažovat, aspoň v základním konceptu. Já nepotřebuji vědět, jaký budete mít dekor toho nábytku, ale potřebuji vědět tam, že tam nějaký bude a že bude mít nějakou systémovou hloubku a tak dále. A to je potřeba teda už v rámci té dispozice, aby to zapracoval projektant do toho projektu pro to povolení, ať to tam máte, ať se s tím necrcáte pozdějc, protože čím hůř, nebo čím pozdějc, tím hůř. Tak to prostě je. Ano, dá se vykouzlit pěkný interiér, i když si vzpomenete, kdy máte ještě hrubou stavbu, ale je to pakárna, protože už tam máte nějaké omezení, ne všechno bude podle vás, anebo to bude podle vás, ale bude to dražší, protože musíte zbourat, co jste postavili, nebo vykopat něco, co jste udělali a nahradit to ničím jiným. Takže i pro zachování nějakého klidu v mysli, pro snížení těch nákladů, které s tím jsou spojený, uvažovat nad interiérem už v té době, kdy uvažujete nad tou dispozicí stavby. Oni se ty vestavěné skříně nevykouzlej sami, ten prostor se tam taky jako to, není to bezedná kabelka Hermiony prostě z Pottera. Není to o tom, že byste prostě to uměli vykouzlit, ten prostor. Ten prostor tam je takovej, jaký bude v tom projektu, pokud se budete držet projektu a je potřeba se podle toho i přizpůsobit. Takže vrátím se k tomu. Odpověď na otázku, v jaké fázi je dobré plánovat interiér stavby, tak v hrubém základu je potřeba nad tím uvažovat, už když navrhujete dispozici stavby, tu studii, aby se to zapracovalo do projektové dokumentace. Tak jo, to je k tomuhle tomu a v příštím videu už budeme řešit to, co jsem nakousávala v předchozím, což znamená prachy pro bydlení. Protože když nemáte peníze, nemáte dům a je potřeba o tom mluvit a ať se to lidem nelíbí, že se o tom má mluvit, protože to je prostě jak Voldemort, všichni víme, že to existuje, ale nebavíme se o tom. Já v tomhle dneska mám nějakou náladu Harryho Pottera, furt to nějak jako zmiňuju, to je divný. No, každopádně uvidíme se příště a budeme řešit peníze pro bydlení. Mějte se krásně.